Ahoj, zdraví vás King od 29. dílu ze série na Malsk 2150. My dneska volně navazujeme na předchozí díl, malinko se pár vteřin, asi 30 vteřin se vrátíme zpátky, abyste si oživili, kde jsme minule končili. Já jsem na tu počest tady i upravil to úvodní videjko, to za chvilku uvidíte, protože jsem strašně rád, že jsme konečně skočili, že jsme se dostali do koule. A co se týče dnešního dílu, doděláme průzkum té Atény 3 a pak nás samozřejmě čeká bludiště, což bude velice zajímavý, protože King zase opět se bude točit jak vír v záchodový míse, že jo, a já doufám, že ten tým, s kterým tam jsem, že vyvedu zdraví a všechny v pořádku ven z toho bludiště, tak se na to pojďte podívat. Můžu poprosit, abych to mohl natočit, jak to vypadá? Jo, určitě. Dragunov to má u sebe, tam to je, pod ním. Tohle jsem tu našel ještě. No, to je jasný, to je kyslíková flaška do Tak to beru skafandru, přede. přepěťový modul, jasně. A pak je taková zahnutá trubka a krabice, taková plechová. No, tu krabici je tady sada na zbraně, na pneumatiky, brambůrky, můžeme se napapat, Pepsi Cola, med, semínka rajčete, ty jsou tady super, konzerva neznámýho, to jim tu necháme. A zatím jsme, víš co jsme tu nenašli, Kingu? No ty přilby žádný, no. Ruby, no. No to je právě to, co mě vždycky krká tady. To mě vždycky znechutilo tuhle hru, prostě ta nepravděpodobnost, že to ta pravděpodobnost, že to nenajde. Ještě o patroníž. To je prostě... To je na tomto super. No, jak pro koho, no, každý od té hry čekáme, nebo každý hrajeme hry z jiných důvodů. Jo, to už je do toho tunelu. Tak tam nechci ještě. Hele, Kingu, kam se leze tady po tom žebříku nahoru? Tak asi někam opatrovejš? To je ten, ze kterého si ty spadnul tenkrát. No, asi jo. Někam se leze, teďka ne, a už je to tady. Já jsem chtěl doběhnout nahoru do té místnosti, se tam podívat a co to dělá, nestihl jsem to. A je po všem. Tak tady nejsme časově omezený, tak tady se můžeme ještě porozběhnout. Filtrů máme dost. Standardní zásoby. Tady vede žebřík dolů a tady to je nahoru. No, dolů se dostaneš do těch... Já vím, do toho bludiště. Počkej, tady bývala ta maska většinou. Stále Co se ti Pepiku. stalo, Kingu? Prosím? Co se ti stalo, Kingu? Mně nic. Je nahoře. Ale jsi ve žlutém, on jak spadl asi, ne? Já jsem Punta nespadl. prebral. Já jsem nespadl. Vůbec. Jsi ve žlutém. Jo, počkej, on je, jestli jak ten plyn ho tam. A počkej, jak mě může plynit? Já jsem na tom točivém schodiště do horní místnosti. Ale venku, jak jsme byli. Jak moc ti ublížil ten plyn venku? Já jsem neměl nic, ten žlutý mám až teprve teď, to jsem doteďka neměl. A já vám řeknu, co mě to udělalo. Já v okamžiku, kdy byla ta elektromagnetická bouře, prčic, Tak jsi byl na žebříku, já tak už jsem byl vím. na žebříku, no. Mhm. Musíš být na zemi, no, to je základ. A mě nenapadlo, on je dlouhý jako týden, že mě to zrovna chytne v to. Ještě No, nemám tak ani to je tu- jenom zdraví, to se nic neděje. To se Jo, v doplní. pohodě, proto se ptám jenom, co se děje, vej. Janko, kde jedeš? Idem asi na bejzu vyložiť, mám plné auto. Treba niečo pomôcť? No, já chci jet nahoru na to BKL 01. Chceš support? Jestli pojedeš se mnou?
No jasno. Oh, Jako mi tady tvrdil, že ty APSka jsou tady tak 4. Já jsem mi tam našel vždy aspoň jednu, dve som ich tam našiel, keď som tam pobehol. Ani jedno to není. Na všetkých 3 poschodiach? No. jo, to procházím tady znova, není tady nic. Já už taky, po druhý. Možno tam bol Gus a pobral. Gus byl připojený do hry od restartu. Doprava musíš ísť, doprava. No tady vůbec, ale To je absolutně doprava. nic. Však ideme na tú, na ktorú, na ktorú si chcel ísť? Na dvojku či na... Na jedničku. Dragunové, přehoď nás do Dragunové, nemůžeme tohle. Poprosím do jiné místnosti, když nahrávám. Jo, na to. Abyš... No, pánové, tady není ale lautra nic, teda bych řekl. Kromě těch 2 věcí, tak No, tady ne- není není. nic. No. No. No, a je to přesně ono. Vem si, co strávíš času. Sedíš tady tyhle 2 hodiny a čekáš na elektromagnetickou bouři a pak to, co potřebuješ, nenajdeš. Ještě půjdu, nevím kde je přede mnou teďka, to je Dexlam podle batohu. A já prostě, abych to šel 5x, 6x, 7x, 8x, to mě teda těžce nebaví. No, pistolový pouzdro tady, ty vole, no. Turistická Tlačím bunda. Dexe před sebou. No nic, hele pánové, tak já nevím, tak si pak vyměníme čerstvý filtry a půjdeme... No, počkej, já jsem musel dát jiný pohled, protože tady... Musíš si dřepnout. Já vím, ale... Teda takhle mizerně jsem tohoto podzemí vybavení nikdy v životě nevěděl, teda to nic Dexlane, prosím tě, proti tobě, jo. Vůbec to nebere jako narážku, mě to jenom zarazilo. Tady kromě té larky a ty přilby. SVDčko tady bylo, Larka a DMRko. No ale já sem nechodím kvůli zbraním do prdele, tady potřebuju najít úplně něco jiného. Tady potřebuju přilbu, potřebuju tady moduly. Ale jako ty přilby mě docela zajímají, jako zaráží, že tady nejsou, protože... No to mě taky, protože ty byly vždycky Byly spolehliví, pověstný ty se válely všude. Jo, to souhlasím. Ty vole, tak to nevím, jo. A Janko říkal, Můžu zvednout loot těch přílep, jo, ale... no dobře, ale teď Janko říkal, víš co, to je přesně to, co já říkám. On tady No. byl. Co, kdy tady byl? On tady byl a našel 4, nebo kolik tu No bylo. to říkal, no. No. Ale že mě prostě překvapuje, že to je přesně ono, že to je nějaká pravděpodobnost, no sekáč. Už jdete dolů, nebo kde vás mám? Já jsem teďka o patro níž, já se pomalu chystám dolů k tomu blodišti, protože dojde mě jeden filtr a kdyby jsme zabloudili... Já mám dost rezervních, takže jako to není problém. Já mám taky 4 ty. Jo. Jo, tady je taky žebřík nahoru, on se tady člověk musí taky to zorientovat. Já si to tady chci projít, protože jsem Hlavně, že tady jsou stejkový nože, tyjo. No, já jsem našel sekáček tady na maso. Jako tohleto nastavení jako dělá autor té mapy, jo, tohle to nedělám já, jo. Není tady teda vůbec jako nic. Jo, tady jsou ty schody až. No, tam už jsem to prošel, tam je úplně Někdo funí. No počkej, ale my jdeme pryč už, ne? No? No, ale tam dolů se dostanete pod ten stroj. Nebo kam chcete jít teda? Někdo funí. Já mám ještě asi 10% filtru. Dexy? Já mám ještě skoro celý. Já jsem No, a jak se tady dostaneš dolů teda? No, musíme se No dostat na... No, Po těch schodech dolů musíme, No? anebo... Ne, No, po těch schodech se dostat... musíme. No tak tam zase Ano, položíš po ano. žebříku opatrovejš. Tak Ne, ne. fajn. No tak dobře, když ne, tak ne. A jako taky, jako... Nevím, kolik pater tady zbíháš. No, tady jsme u té mašiny. No teďka vylezeš po tom žebříku.
No ale nemusíš Tady- tady sem vede cesta po schodišti přímo. Jsme mohli jít tam po schodišti, nemuseli jsme líst o patroníš a zase o patrovíš vylejz. Počkej. To je jedno. Tady tudy jsme už přišel jednou, to jsem přišel blbě sem, když jsem šel do toho kanclu. Do toho kanclu se dá normálně přijít tady těma dveřma, co jsou. No, a nemusíš Tady- chodit tady spodem. se to- Právě tady v tom regálu já vždycky pamatuju APS-ko. Jo, a tady... Taky, vždycky tam bylo, vždycky tam leželo. A tady už se jde dolů. Ano, přesně tak. Ale já si pak budu muset přehodit filtr. Jo, tak to Ne- budu přehazovat. No už... No nemáš tam... Já to udělám jednoduše, jo. Já se radši otrávím, já si vezmu masku do ruky, prázdný filtr vyhodím, dám si na to novej a dám si ji na hubu. A je to. A mám to. A je to v pohodě. Mně to prostě nešlo přetáhnout. Já jsem to furt urval přetahováním a ty A kam, filtry se kam jsi to měly přitahoval? do té masky. A nedával jsi to náhodou na rychlej slot jenom? Jako Nedával jsem to přímo na držku, jsem to dával. to musíš sjet v inventáři úplně dolů. Tak a to jste dát mi to měli přímo říct, vy jste řekli, dej si tam novou masku. Na já jsem masku, do masky, do inventáře masky. No já jsem si ji dával do masky na ksít, prostě já jsem si se přehodil. Jo, tak to nefunguje, no. Ale ani mě to nenakazilo, to je tady vůbec plyn. Mně to připadá tady. Je, Tady, protože tady, redukce. tady dole už by neměl být. Já si myslím, že tady už není. Já myslím, že tady právě vždycky byl. Je Že to nahoře ještě- nebyl. Ne, tady dole už nebyl. Já to riskovat nebudu. Já už POX nemám. Já jsem v pohodě. Já mám POX-ko. Já jsem v pohodě, já už jsem bez masky celou dobu, ne? Nebo ne? Jo, Ne, nejsem. máš masku na Nemám obličeji. na Aha. obličeji. Nekašlu. Jo, kašlu. No, tak je to plyn. Tak jdeme. King to tady Ale- zná, tak... No No, jo. právě, taky až nás... To já to teda moc neznám, abych řekl pravdu. Já vím, že tady to je taková nějaká divočina. Já mám takovou svoji taktiku, tak já půjdu první. Já prostě chodím furt doprava a když narazím na slepou, tak se vracím. Tak, jsme dole. Já furt chodím na křižovatkách prostě doprava. Jste za mnou někdo? No, lezeme po žebříku. Jo. Já se tady nechci koukat, protože nevím, jestli tady je, není plyn. Zničit to. Ty kráso, tady je světlo. Tady už je zase tma. No, uvidíme. Počkám na vás, Ale- na křižovatce jdu doprava, tak. A když to nevíde, tak pak jdu znova doleva. Kde jste? Za tebou, ty jsi nám utekl, my jsme byli na žebříku. No Jsme takhle. šli za sebou, tak my jsme nemohli se spustit rychle. Aha. Já by ho srazil dolů. Aha. Ale tím to vypadá, že jdeme dobře. No, tohle nevím. Tak a teďka jdu tady poprvé doprava. To vyzkoušíme. Znova doprava. Tady je žebřík, potom na tom jsme nebyli, takže jdeme jinou cestou. Já prostě to mám vyzkoušený v bludištích a všude, že spouštět se nebudu, protože mi to poškodilo lehce rukavice a nechci si je prodřít. No a tak já ti dám izolepu, ať si se opravíš. No pojď, já mám, ale teď vlastně teď tady by to, když tady nemám chemický hadry, tak by to nemělo vadit, ne? Ale No, můžeš krvat potom. Můžeš krvácet, no. Jo, tak to jo. Ale normálně bych si je, tak si je oprav. Vem Já je si mám do- jenom opotřebený, tak to u George na serveru opotřebený máš, když je najdeš a víc je neopravíš, tak je mám skoro jako nový. Do prčit, teď mě jde vlez na záda. Počkejte, on mě to nepustilo ze žebříku. Jo, dobrý, No můžete. tak. Teď mám hlavu mezi nohama. Bylo to příjemné.
Bylo tam nějaký teplodexy, nevíš o tom? Blužiště je tady, to. A to se doma jenom boxerka, jo, takže... Tak to já taky. Teďka možná se dostaneme na ten samý žebřík, uvidíme, když tak půjdeme pak jinak. Pak půjdeme rovně. Tady jsme šli tak o 3 patra dolů a teď jsme vylezli o 1 nahoru. Takže nepůjdeme tady chodit furt dokola, jo, podle tebe. Nevypadá to jako. Tohle jsou taky tak 3 patra dolů. Jo, minimálně. Vzdálenost Kinga, jo. Počkej. Já to taky slidnu. Počkej, Kingu, kontrola Jo. rukavic. Mamo, Poškodeš potřebujeme. tady. Jdu se dole, jo. Jo, počkáme. Jo, já jsem se slidlej. Ten to taky sliduje. Tak, jdu zase doprava. Zatím to točím furt doprava, to jste si asi pochopili. Jo. A jestli bude žebřík nahoru, tak je to špatně. Já ani A nevím, tady je zase doprava. A tady je to slepý, takže pozor, teďka se vraťte na křižovatku, tady na tu. A tady víme, že doprava je to slepý, takže tady jdu první levá. A Takže pak jdu tam zase... vedla chodba dolů, jo, tam jak jsme byli předtím. tady taky. Tak teď jsme správně, tady tím musíme projít těma myslím. Tady jsou trošičku jiná konstrukce tady je. Až budeš mimo žebřík, řekni. Jo, jsme u sudu, dobrý. Jsem mimo žebřík. Vydrž, budu spravovat rukavice. Mám nepoškozený, boty nepoškozený. Filtr mám více jak 3/4. U sudu jsme ještě nebyli, že ne? Ne. Tak to jdeme dobře. Tak. Ale já vím, že potom ještě to bude trošičku někde, myslím si, budeme možná bloudit děti. Tady je to teda už doleva. Já teďka teda od toho sudu budu držet levou, jo? Protože jsme šli furt doprava a teď od sudu levou. Tak si špatně, Kingu. Jak to? No, tady je leva. Tady máš levou. Aha, já jsem ji přehlíd úplně. No jo, že tady půjdeme doleva. No, já mám pocit... Jo, tady je slepá. Takže ne, takže jdeme zpátky. A jdeme Počkej, rovně teda. Tak ty zase pravá, pak levá. Ne. Dragonové, prosím tě, Jo. teď jsem říkal, že jdu Nemluv do něj. levou, odbočil jsem levou byla slepá. Takže teď jsem na křižovatce Tak doleva, rovně. tak jdu rovně a když se potom vrátím, tak půjdu tu další křižovatku, kde byla doleva slepá pravá. Já si mu to musím pamatovat, tak mě prosím tě do toho nekecej. Jenom mě potom ztrácím směr. Teď jdu furt zase levá. Tady se dostaneme, a to je blbost, nemůžeme se dostat do toho samého. To jsme se dostali zpátky, Kingu. Že jo, tak jdeme rovně tady. Nebudeme odbočovat a jdeme rovně. Když není levá, tak jdeme rovně. Tak teď tady to je jenom doprava, takže to nevadí, to je jako pro mě rovně. No a tady jsme u sudu, takže tady jsme špatně, jo? Tady jsme se dostali zpátky, odkud jsme přišli. Takže jdeme, zase běžte kluci, běžte. Já si nejsem jistý. Není ten sud na druhé straně náhodou. Ne, není. Já myslím, že je na druhé straně. Že tam ten byl na pravé straně, tenhle je na levý. Ale dobrý, já se hádat nebudu. Tady jsme šli doleva. A tady jsme šli doleva a tam byla slepá, tak tady bychom měli, jo to není ono, tady bychom měli jít doleva a doprava. Ne, tak počkej, to jsme někde jinde. Nevadí.
tady vždycky nejdeme, tady taky nikam nedojdeme. Já totiž vím, že tam bylo i takovýhle, tady máš ten sud, takže jsi měl pravdu. No. Takže jsi měl pravdu, takže jdeme zpátky. Dobrý, v pohodě. Já jsem si to nezafixoval, člověče, ten sud. Já Já vím, jsem protože do toho nechtěl mluvit, já vím taky, že byl na té, že Jo? byl na té straně. Tak když byste to řekli Jako- oba dva, když ty jsi mlčel, tak... No radši mlčím. Já totiž vím, že jednou, když se v toho chceš dostat, musíš jít po žebříku nahoru. To si pamatuju. to bude podle mě tam u toho sudu. Počkej, teď jsem se tak dojdeme někde, protože teď už jsem se ztratil, jak jsme šli tak v obráceně, tak jsem se ztratil už úplně. Takže budeme hledat. Jo, teď vypadá, že jdeme dobře. Před náma by někde mohl být ten sud. Jo. A to vypadá... Já vím, že... Se na něco podívám. Já vím, že jsem jednou les že mě to, když jsem tu poprvé bloudil, Jo, že tohle souhlasí. jednou jsme museli jít nahoru. Po žebříku. Já jsem se tomu furt vyhýbal, ale nechtěl jsem jít nahoru, že tady je takový jakoby sifon udělaný. A hlavně se podívej na mapě, kde jsme, jo? Až vylezeš nahoru. Netuším. Takže mě to i tak trochu souhlasí, že musíme tady nahoru. Jo. A teďka teda, pánové, teď nevím, jestli budeme držet pravá, nebo půjdeme, teď jsem úplně... No běž, Tak půjdeme rovně. stůj. Ne, počkej, já se rozmýšlím, teďka půjdeme rovně schválně, to, že já teďka nevím, aby jsme to nepodělali, že bychom, a tady jdeme ještě teda zase nahoru, to si myslím, že jdeme blbě. Tady to bloudění bude dobrý, tyjo. Jo, a tady je to dolů. A to bude, myslím... Teď mě schválně řeknete, jestli ten sud je tak, jak má být. Nebo jestli to je to místo, kudy jsme přišli. Jak je ten sud tady? Je to ono? Teď jsem se do toho zamotal už. To jsme zase, to jsme zpátky, že jo? Odsud jsme přišli, jo. Odsud tady jsme lezli nahoru. Dobrý, tak Dexane musíš jít teda zpátky, promiň. Nic, pojedeme klasiku, vyjdeme nahoru a půjdeme pravá, všechny křižovatky. Počkej, ale my jsme vylezli nahoru, ale nešli jsme dolů z kopce, šli jsme rovně. To byla dlouhá chodba. No teď půjdeme teďka doprava, ne? Do té odbočky. Jenže tady je chodba, tady to jde dolů, my jsme nešli z kopce, jak jsme vylezli po tom žebříku s tím. Aha, tak to nevím, sorry. Kde je to dolů z kopce? Tady byla rovina, tady jsme nešli z kopce. No teď jo, no. A o co jde teďka? Se na druhou stranu. No a co jako, jo takhle. Jo, že to není ten sud, co jsme po něm lezli Já nahoru. si to myslím právě, já si to myslím, že jsme správně. No tak jdeme, no. Jako... Já jsem si to říkal, že to, ty sudy jsou potom klamavý, no, to bude docela zajímavý, ty. Uvidíme. Uvidíme, řekl slepej. Uslyšíme, řekl hluchej a utečeme, řekl chromej. Že jo, já si to myslím právě, no. Takže dívej se, tam byla dlouhá chodba, tady je krátká chodba. No, to je pravda, no. Taky. Kamena. Velitele. Ale jsem velitel. A tady ty budiště prostě... Ale, jo, jasně krátká. Jasně, tady je krátká. Ty jsi jediný, kdo má tady s tunelama zkušenosti. Tady jsme dobře, jsme tady, je to ono. Tady je ta voda. No, Jo. to říkám. Tak, já jsem dole. Vydržte, já musím někam doplavat. Já musím najít východ tady odsáď a tady co to se... Kurňa, počkej, já si musím zapnout nočku. Tady mi nefunguje nočko, proč mi nefunguje? Já už funguje, mrznu. ale už jsi ve vodě. Tady se nějak dá vylíst, ale nevím jak to. Další. Kingu. No. Tady jsou schody tady, už to mám. Já jsem je nevěděl, jak nemám nočko, už jsem venku. Jo, dobrý. Super. A jsme tady. Teďka nevím, jestli tady jsou vagony, ty můžeme prolutit. Jo. Jestli tady něco bude. A východ je doprava, myslím. Tady z toho výlezu.
Musíme jít na pravou stranu. Jestli si to pamatuju dobře. Tady je aspoň dobrý, že on tady nemá žádný zombíky, nic, tyjo. Ale Dexlan jako. A vždycky byli mutanti, tady to bylo hnusný. Problém je v tom, že já do těch vagónů nevyskočím. On je problém v tom, že oni, čekej, zkus, jo, nevyskočíš, to bychom měli. Tak si odhodit něco těžkého, no, si to sebereš. Sekírka, tu si beru, protože malou nemám. Tu jsem hledal celou Tam dobu. dozadu. Stejkovej nůž, MMG, pouch, to je jaký? To je na 3 zásobníky, tepláková bunda. Nic. Tady nic zajímavého. Já tam lezeme 2, tak já vyskočím. Mikina. Kukla. Celta. Ale tamhle stan. Kingu. Jo, vydrž. Chlorový tablety, turistický batoh. Hele, tady vyskočí blbec. Tábornická trojnožka. To se dá dát na batoh? Tak mi ji vem, prosím Jo. tě. Já ji nemám. No, tak tam musím zpátky, počkej. Tak já tam vyskočím, jestli to je tady. Jo, tam je, no. Vago. Čelovka, jo, už ji vidím. Dexy, prosím tě. No, Vemeš tamhle, tady, když se otočíš zády, aha. tak tam je ten klobouk. Vemeš ho Kingovi? Díky. Tady je další cesta ze zhora, tady je ještě jedna. Jsem tady teďka našel, tady je bunkr. A ještě se může přijít tady, takže tady jsou 2 cesty z toho východu. Jsou 2, no. Jo, takže já jsem našel tu druhou. Tam nic není. Brejle tam byly nějaký, což by se mě hodili na sluníčko. Ale... Jo, a jdeme. Tudy. To, tak jsem rád, že jsem, já už jsem tady nešel 2 roky, tyhle, takže ta paměť celkem jakž takž. Ty sudy Jo. mě tam zmátly, ty mě zmátly, jak jsme se vraceli ten jeden Proto já jsem zpět. říkal, že my jak jsme předtím vylezli, jak byl ten sud napravo a vylezli jsme, tak byla dlouhá rovná chodba. Jo, A, ty jsi potom, a tam byla chodba, jo, takže... jak jsem No, říkal- pozor. Tak jsou tady překvapení, tyhle. A já mám cvrknuto v pyžámku. Počkej, jste se nepodívali do mrtvolky ani? Ty vole, tak ten byl... To bylo hustý. jako suverénně kver na zádech, vole. Já ho naštěstí nedal v ruce. Ne, já automaticky si beru. Že tady se vždycky něco objevilo. Stejně už zase vím hovno, jak jsme šli. A šli jsme furt doprava a pak při první slepý A pak jsme to chvilku taky změnili doleva. doleva. Jo, a pak už to bylo dobrý, pak jsme šli už jenom levá rovná. Jo, takže teď už budu přece, než to půjdu po druhý, tak už budu trošku jíst. Ty vole, vlci nás čekají. Ty si nás najdou, no. Ty budou čekat u východu. Ty nás vycejtili. No, už jsme tady u taxiku. Je auto. Tady, před náma. Taxik. A komfortnější. Tak budeš řídit ty Dragunové, dobře? Jo, ale já si sundávám helmu, masku, že jo. Já si ji taky sundám. Je pravda. Mačko. Počkej, nočko jsem, no já si ho nechám zapnutý. Já si Podlažu vypnu. vidím, že? Podlažu Uvidíš, tady je světlo už. Tady už je hezky vidět, no. Tady je šero, až vyjdeme, tak se Zapni si čelovku, Dexy. Mám zapnutou?
Jo. Já asi taky, ale seru na Ne, ne, nesvítíš. Nevidím tě, Jo, že bys si jo, svítím. Jo, svítí. Ty nemáš čelovku, ty máš na té přilbě to světýlko. No, No, takže celá výprava hezká, ale k ničemu, ničeho jsme nedosáhli tím. Máme kyslíkovou flašku, je tu, no. a máme ten modul. kyslíkový modul. Dobře, ten modul nepotřebuješ naskok na lanty, ten jenom prodlužuje čas, že jo. No a tady nám končí 29. díl, je to zároveň konec té minisérie Atény a je to zároveň konec jednoho hracího dne, to znamená, že já vůbec netuším, co bude 30, protože jsme ještě nehráli, takže to bude pro vás i pro mě překvapení. Jen pro vaši informaci, já vám teďka chci sdělit takový menší podvůdky kolem té Atény 3, takže vy, kteří to nechcete slyšet, tak já vám děkuju za sledování a mějte se krásně a běžte, jestli je noc, dobrou noc spát, nebo běžte do práce, nebo běžte někam. A vy ostatní, totiž do té Atény 3 oficiálně existuje jediná cesta a to je přes tu kouli. Ven se můžete dostat dvěma způsoby. To znamená, že máte vybavení a spustíte tu druhou kouli a dostanete se na lanty. A jestliže tam skáčete jenom z toho důvodu kvůli lootu, abyste si tam našli třeba kyslíkovou láhev nebo podobně, tak vlastně ta cesta je přes to bludiště. Z toho bludiště jsou dva východy, to znamená, jsou dvě možné varianty cesty. Vy jste viděli jednu, kde jsem ještě i trošku bloudil, není úplně přesná, ale opravdu, kdyby si to člověk měl všechno pamatovat, levá, pravá, žebřík nahoru, dolů, sud vlevo, sud vpravo, tak by musel být genius, ale to jste viděli. A potom existuje, co se týče lootu, existuje jeden způsob, který mám vyzkoušený z jiného serveru a ten opravdu funguje, že vlastně vy do té Atény 3 půjdete jenom pouze jednou, abyste získali všechno, co potřebujete, a to uděláte tak, že skočíte do té koule po restartu při první elektromagnetické bouři, pozbíráte všechno, co tam najdete, necháte si věci, co potřebujete, zbytek naházíte do sudu, spálíte, odpojíte se od serveru, připojíte se na server, máte tam nový loot a opakujete to dokola tolikrát, než máte všechno, co chcete a co potřebujete. A potom normální cestou odejdete. To jsem vyzkoušel. Na jiném serveru to funguje, mám to vyzkoušený, myslím si, že to bude takhle fungovat na všech serverech. Potom existuje další způsob, o kterém jsem jenom slyšel, ten jsem nikdy nezkoušel a admini se proti němu i různými způsoby brání, ale tady by to asi, myslím si, šlo, tady ta obrana proti tomu není, protože já jsem přesvědčený o tom, že jsme si ty masky mohli sundat už v tom vlaku, že tam už plyn není. Někteří admini ještě zaplynují celý ten tunel a ještě tam přidají docela do zombíků a mutantů. A to z toho důvodu, že prý lze to obejít celý tak, že si u toho vlaku, u toho východu z toho bludiště si postavíte vlajku. A vlastně v tom bunkru, kde je ta voda, protože vy tam máte vlastně kovovou plošinu, tam je díra, tou propadnete, spadnete asi 10-15 metrů do vody, já jsem tam pak hledal ty schody a vyplavete. Tak tam si postavíte normálně podlahu, postavíte si schodiště nebo žebříky a v pohodě vylezete si nahoru a vlastně do té Atény 3 si tam můžete vlízt, kdy chcete. Když se potom naučíte nebo si namalujete levá, pravá na kus papíru, tak potom už jdete automaticky vlastně podle toho, co si uděláte vlastní mapku a projdete nebo dokonce někde na internetu existuje i mapka toho bludiště, nevím, neviděl jsem ji nikdy. Jo, takže se potom na tu Aténu 3 dostanete kdykoliv a když tam lezete spodem, tak se vám tam objeví loot. Nevím, jestli to je pravda, ale prý to takhle funguje. Takže já vám všem moc děkuju za sebe, za Dragunova, za Dexlana, za sledování a mějte se krásně. King se s váma loučí. Čau, čau.